Tak, už tu máme i našeho moderátora Jirku Marka. Tak dobré ráno všem. Moc děkuji, že jste se připojili na dnešní Open Air Workshop, což je celodenní akce zaměřená na Open Science a Open Access v České republice a v Evropě. Je to workshop pořádaný projektem Open Air Advanced, který už nějakou dobu běží. Budeme se o něm bavit v následující přednášce. A je to evropský projekt financovaný Evropskou unií. Číslo v grantu máte dole v patičce. A cílem projektu Open Air je šířit informace a dělat i technickou podporu k Open Science v Evropě. Konkrétně v České republice, tedy skrze český Open Air podpůrný Node, který řeší tým v současné době na Masarykově univerzitě a já jsem jeho vedoucím. Tak, nebudeme to úplně zdržovat, ať se dostaneme k dalším věcem. Poprosím, teď to skoro vypadá, že nemám vládu nad slajdy, můžu poprosit o posunutí dalšího slajdu, jestli si to převzal Jirko. Tak, jak jsem zmiňoval, tak Open Air je tedy evropský projekt, který poskytuje podporu pro Open Science a dělá to v zásadě dvěma způsoby. Jednak sítí odborníků na Open Science, kteří poskytují podporu, a jednak poskytováním některých služeb. Například můžete znát známý repozitář Zenodo, který je vlastně s Open Airem taky spojený a potom Open Air jako takový poskytuje celou řadu technických služeb, ale o tom se víc povíme v další přednášce. Co nás dnešní dní čeká? Workshop je celodenní, pokud Jirko přepneš na další slide, tak se můžeme v krátkosti podívat na dnešní program. Po úvodním slovu budu pokračovat já a řeknu vám víc právě o Open Air a jeho službách, které poskytuje, a povíme si, jak můžete svůj repozitář připojit k Open Air a tak mít vlastně svoje data agregovaná a více viditelná pro své uživatele. Dále bude pokračovat přednáškou Mirek Bartošek, který vám řekne o tom, jak jsme na tom v současné době s datovými repozitáři v České republice, protože k tomu proběhl nedávno průzkum. Potom si dáme krátkou přestávku na oběd a bude pokračovat odpolední blok. Jirka Marek vám řekne něco o Creative Commons licencích, jako nástroji vlastně pro otevřené licencování jednak publikací, ale zejména dat. Následovat bude přednáška kolegyně Evy Hnátkové k Open Science o tom, jak to vypadá v současné době u nás v České republice. Od 14.30 předám slovo kolegyni z Open Airu Irině Kučma, která bude mluvit o tom, jak to bude s projektem Open Air vypadat dál, protože v současné době nebo před nějakou dobou už vznikla Open Air Legal Entity, což je vlastně nezisková organizace, která bude pokračovat v misi Open Airu v následujících letech. Potom předáme slovo kolegovi z Prahy. Milan Janíček vám poví o tom, jak se vypořádat s moderním data management planningem a ukáže vám i nějaké nástroje, které se proto dají použít technicky. A to už budeme v pozdním odpolední a já bych potom dnešní workshop uzavřel závěrečným slovem a poprosím vás ještě o případné zapojení do národní datové skupiny, která se v těchto dnech formuje a která by měla pomáhat se správou a vůbec se řešením výzkumných dat v České republice. Tak, poprosím další slide a tím předám slovo kolegyni Pavle Rigelové, která vlastně řešila projekt Open Air v předchozích letech. Takže Pavlo, prosím. Děkuji za slovo. Já vás také všechny zdravím z Ostravy. Zdravím všechny účastníky Open Altu a národního workshopu Open Air. Já bych tedy řekla na úvod pár nějakých slov právě za předchozího účastníka projektu Open Air za Českou republiku. Byla to Ústřední knihovna Vysoké školy Báňské, která byla členem Open Air od začátku projektu, to znamená od konce roku 2009. A je to zásluha vlastně bývalé paní ředitelky Daniely Tkačíkové, která se tady do této sítě a projektu vlastně zapojila.
My jsme prošli všemi třemi fázemi toho projektu, to znamená Open Air, Open Air Plus, Open Air 2020 a tady do roku 2018 jsme byli za Českou republiku zástupci tedy v tomto projektu. Ten projekt je vlastně unikátní v tom, že, jak říkal už Michal, sdružil všechny odborníky napříč celou Evropou, napříč všemi státy Evropy a vybudoval nejenom jakoby síť těch odborníků, ale vlastně umožnil díky tomu také vybudovat nějakou systémovou podporu pro Open Science. Naše role Vysoké školy báňské tady spočívala především v tom, že jsme přenášeli znalosti a ty záměry z Open Air do českého prostředí. A myslím, že vyvrcholením té naší snahy bylo kromě dalších činností také vlastně účast na tom, že jsme se dostali k formování národní politiky otevřeného přístupu v České republice a tím se vlastně trochu ta naše mise završila, myslím si, úspěšně. Když bychom tedy to měli nějakým způsobem tu naši roli ještě shrnout a i shrnout i celkovou situaci, tak já myslím, že v České republice, ale i ve světě jsme vlastně teď jako završili fázi vlastně popularizace toho, co to Open Science je. A v tomto směru se dosáhlo nějakého maxima, čeho se dá vlastně dosáhnout. Když se podíváte, tak vlastně otevřený přístup nebo v otevřeném přístupu jsou výsledky vědy a výzkumu přístupné zhruba v 30% celkového objemu vědeckých výsledků. A teď tedy jako nastává nová fáze a vlastně na kolezích z Masarykovy univerzity je, aby v tom projektu pokračovali a podíleli se vlastně na vybudování infrastruktury pro Open Science. Tím tedy vlastně by měl být nějakým způsobem naplněn potenciál Open Science a jakmile bude ta infrastruktura vybudovaná, tak v podstatě by Open Science se měla stát nějakým standardním způsobem vědecké práce. Tedy ta fáze vlastně popularizační už opravdu nedostačuje a je potřeba Open Science zaštítit nějakou silnou procesní a systémovou podporou. Takže já bych v tomto směru chtěla kolegům velmi držím palce a věřím, že se jim to podaří. A myslím, že tady to na úvod by moje slovo mohlo stačit a předala bych slovo kolegyni Evě Hnátkové, která ještě rozvine vlastně, co to je Open Science a jaký je potenciál Open Science. Tak děkuji moc za slovo a držím palce, ať se i celý workshop dneska povede. Děkuji. Dobré ráno všem, já doufám, že se už slyšíme. Ano, děkuji. Jmenuji se teda Eva Hnátková a já momentálně pracuji jako Open Science koordinátor v rámci Národní technické knihovny a také na univerzitě na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze a budu mít přednášku na tom, co je to Open Science i z národního pohledu a zde bych vám chtěla krátce jenom říct, o co se všechno jedná v Open Science, nemá přímo stanovenou definici, ale jedná se o pojem, který zahrnuje hodně aktivit. Můžeme mluvit o moderním přístupu k celému vědeckému procesu, který zasahuje do komunikací těch všech fází, ale i hodnocení výstupu a to s využitím právě digitálních technologií a nástrojů pro spolupráci ve 21. století. Co si teda pod Open Science můžeme představit, tak určitě už znáte Open Access, kdy je to přístup k vědeckým publikacím, aby byl dostupný. To už samozřejmě nestačí, jak naznačila Pavla, ale je potřeba i data sdílet. Takže open data, které nemusí být vždycky otevřené, můžou tam být otevřené deníky, otevřený recenzní proces, ale taky open source na spolupráci při vývoji různých aplikací, zařazení veřejnosti do spolupráce, otevřené edukační materiály a tak dále. Můžu přehodit slide? A jaké jsou největší přínosy Open Science, tak můžeme si teďka říct, teď žijeme v době pandemie a daleko můžeme vidět, jak je důležité sdílet vědecké informace a
samozřejmě i ty data pro to, aby, a musí být sdíleny okamžitě a rychle, aby se ty, aby ta dostupnost vědeckých výsledků byla a pomohla řešit tuto situaci. Samozřejmě čelíme i jiným výzvám v globálního charakteru, oteplování planety, zdraví celkově. Takže z toho ze všeho je potřeba mít výsledky vědy výzkumu k dispozici, proto výhody hlavní Open Science je dostupnost těch výsledků, efektivnost a rychlé šíření, zvýšení viditelnosti, a to jak pro autory, tak i pro instituce, tím, že se víc cituje. Má to potenciál mít ekonomický a sociální dopad, vliv například na inovace, pokud budou mít informace i ostatní mimo instituce, kde na to mají přístup. Usnadňuje to reprodukovatelnost a možnost sdílení informací a různých nástrojů. Samozřejmě taky ušetří zdroje. Proto mým doporučím, buďte co nejotevřenější a snažte se sdílet vědecké výstupy pod otevřenými licencemi Creative Commons. A předávám slovo Michalovi. Děkuju. Já poprosím, ano, tohle je poslední z úvodních slajdů. Součástí té otevřenosti je také otevřené publikování a nevím, jestli se všichni pohybujete výložně v akademické sféře, ale asi víte, že dneska se vlastně přístup k informacím docela často poměrně draze platí. Vlastně vědci svoje výsledky vědeckého badání často publikují v časopisech, kde, abyste se k těm článkům potom dostali, tak musíte zaplatit, což typicky se řeší tím, že instituce předplácí vlastně přístup k těmto velkým časopisům, což ale stojí nemalé prostředky a hlavně to staví velikou bariéru. Instituce, které mají prostředky na to, aby zaplatili vlastně přístup k těm časopisům, tak jsou schopni svým vědcům to poskytnout, ale pokud třeba nejste zrovna vědec na nějaké velké univerzitě, tak k výsledkům vědeckého bádání se často nedostanete. A je to docela jako problém a je otázka, proč by to tak mělo být, zejména u výsledků, které jsou třeba placené z veřejných prostředků, protože například platí Evropská unie a podobně. Tohle samozřejmě už se řadu let řeší, už v těch grantových požadavcích často je napsáno, že je potřeba, aby ty výsledky potom byly veřejně dostupné, ale v praxi ta situace stále není optimální. A právě proto vzniká v rámci Open Access hnutí, to znamená hnutí, které razí přístup k informacím pro všechny a volně, tak vzniká nová evropská platforma, která se jmenuje Open Research Europe a má zajistit právě to, aby vědci, kteří řeší nějaké projekty v rámci grantů Evropské unie, konkrétně to bude v Horizon 2020, tak aby měli možnost publikovat svoje články na kvalitní recenzované platformě, kde projdou otevřeným recenzním řízením a bude teda pojištěno, že ty výsledky někdo slédl, nějaký odborník slédl a že vyhodnotil jejich kvalitu, ale zároveň budou k dispozici pro čtení komukoliv zdarma a ty vědce, kteří ty články tam budou publikovat, tak to nebude nic stát. To znamená v rámci té platformy Open Research Europe, ta v okamžiku, kdy řeší nějaký projekt pod Horizon 2020, tak budou mít možnost tam svoje publikace publikovat zadarmo, budou k dispozici všem a nebude to na ty vědce klást nějaké další nároky. Takže tohle je věc, která se rozjede od roku 2021, a budeme samozřejmě o tom dále poskytovat informace. Pokud k tomu budete potřebovat něco vědět, obraťte se na nás jako na Open Air kontaktní bod. Pokud, Jirko, zobrazíš ten poslední snímek, tak tam vidíte i e-mailovou adresu openair@spacemuni.cz, kam se na nás můžete obracet, takže pokud budete mít libovolný dotaz týkající se Open Science, můžete se obrátit na tuto adresu. A zároveň ještě na tomto slajdu vidíte ještě jednu adresu bit.ly, kam bych vás moc poprosil, pokud se vám dnešní akce buď bude líbit, nebo naopak nebude líbit, určitě nám tady prosím zanechte zpětnou vazbu a dejte nám vědět, co pro vás bylo užitečné a co bychom případně mohli zlepšit. A pokud nám tam taky zanecháte na sebe e-mailový kontakt, tak vám potom budeme moci zaslat například materiály z této konference, případně vám můžeme zasílat novinky v oblasti Open Science, které se budou dít u nás nebo v Evropě.
Tak a to je tedy z úvodního slova vše. Dívám se, že už jsme o minutu delší, takže Jirku Marka poprosím, aby mi rovnou přehodil prezentaci na další přednášku, která zde bude následovat a kde vám řeknu podrobnější informace o projektu Open Air. A zároveň poprosím Jirku, aby se sám představil, protože vás bude provázet dnešní.